Dobrý den, jmenuji se Jan Matoušek a dnes bych vám rád představil nový model fotoaparátu Casio typ ZR20. Součástí balení tohoto fotoaparátu je návod v českém jazyce, nabíječka, kabel do sítě k nabíječce a USB kabel, který je společný jak na přenášení dat z fotoaparátu do počítače, tak na propojení nabíječky s přístrojem a nabíjení baterie uvnitř fotoaparátu. Tudíž lze pomocí USB kabelu nabíjet baterii i přes počítač, ovšem je to trošku zdlouhavější než standardně přes zásuvku. Tento fotoaparát je poměrně kompaktní, ovšem nabízí poměrně velký optický zoom, osminásobný rozsah od širokoúhlého ohniska až po poměrně kvalitní teleobjektiv. Natáčí video ve Full HD rozlišení, je zde i stereo mikrofon a velmi kvalitní a hlavně velký 3-palcový displej. Po zapnutí přístroje máte i hned k dispozici displej se všemi údaji, jak zvolený typ natáčení, případně fotografování, počet snímků, počet zbývajícího času natáčení videa a stav baterie. Dále v zadní části je tlačítko na přímé natáčení videa, změnu z prohlížení na fotoaparát, uprostřed tlačítko na nastavení na pravé straně displeje základních funkcí křížovým voličem, tudíž dolů, a změním rozlišení, nastavení blesku, zaostřování, měření expozice, citlivost, samospoušť, která je běžná u všech kompaktních přístrojů, vyvážení bílé, potom korekce expozice a nastavení videa. Potom je zde tlačítko menu, kde vy si nastavíte kvalitu snímku, nastavení standardní fotoaparátu, kde je čas, jazyk, zvukové efekty a tak dále. A poté zpět tlačítkem menu ještě na nastavení videa. Dále v horní části přístroje máte tlačítko na automatický režim, anebo režim Pro, dále BS jako Best Shot, kde si vyberete již na displeji z přednastavených snímků a oblíbené typy záběrů, panorama, širokoúhlé záběry a tak dále. Fotoaparát je poměrně rychlý na běžný kompaktní přístroj. Od zapnutí a vypnutí přístroje je téměř i hned schopný fotografovat namáčknutím spouště a doexponováním. Je zde i vestavený blesk. Dále potom z pravé strany po otevření je konektor na propojení fotoaparátu s USB kabelem a dokoupitelné je možné potom připojit i HDMI kabel pro přehrávání snímků ve vysoké kvalitě na LCD televizorech. Tento fotoaparát bych doporučil spíše méně náročným uživatelům, kteří se rádi spolehnou na programovou automatiku, ovšem je zde možné nastavit si i některé manuální funkce, respektive citlivost, vyvážení bílé, případně korekce expozice, rychlost natáčení videa a rozlišení videa. Hlavně, jak je tento přístroj malý a tenký, tak má poměrně velké přiblížení optického zoomu, takže je vhodný i na cestování a na přiblížení se vzdálenějších předmětů anebo objektů, kam vy se samozřejmě osobně nedostanete, tak si jenom optickým zoomem přitáhnete výřez toho obrazu blíže k vám. Fotoaparát Casio ZR20 můžete zakoupit na našich prodejnách v Praze ve Spálené ulici a v Lidické ulici na Smíchově, případně na našich prodejnách v Brně a Ostravě, anebo na stránkách www.megapixel.cz.